about time you woke up. The burden of doing nothing all day must take a toll on you. Come see me at once. We need to talk. It's been 4 moons. When do you plan on paying my rent? Why don't you consider doing more routine work? Our connector always has many freelance jobs. Be quiet and listen to me for once in your life. You know how I've let things slide for far. You will go. And good luck. As a matter of fact, well, there is this one combat mission. That thing shouldn't eat. Okay. Don't make me regret this. Good luck. Landing gear retracted. Thank you.
Disco Elysium překlad dostal od fanoušků angličtina je pro ně jako poměrně dost složitá. Zjistí, že na překladech her někdo prostě přidal komunikuje jak, protože to jsme šli sami proti zdi, že jo, trošku. Ale prostě jsou velký, s kterýma se komunikovat absolutně nedá. Druhá věc je, že indie vývojáři poměrně dobře fungují i třeba na Discordu, tak na nějaký amatérský bázi. Hele, my prostě na to nemáme třeba kapacity, nebudeme mít oficiální češtinu, ale my víme o vás, že prostě vy... To jako není, tato scéna jako nevydělává. Tam... Ten, který vlastně už trvá velmi, velmi dlouho a vlastně furt jakoby není hotový. Jsem za prvý živý tady v tomhletom, protože se bavíme pořád o nějaký amatérský scéně. Nebavíme se absolutně o profesionální scéně, že jo? 50. Tinder, internetová... What's up, guys and gals? Welcome back to the Nerd Castle. Today in the world of indie games, we're checking out. Now, I don't heavily in simulator. Like, there are definitely keybinds you're gonna have to learn if you want to play. So, and like to put your landing gear up, and hated it. But I am. Engines are gonna start. I am. See what kind of mayhem. Oh no. To start warp, first.